Tento dvougenerační rodinný dům s větší zahradou ve Slavičíně Divnici má obrovský potenciál. Dům disponuje dvěma bytovými jednotkami. Byt s dispozicí 2+1 s koupelnou, kde najdeme vanu a sprchový kout s odděleným WC a špajzem, prošel rekonstrukcí rozvodu elektřiny a vody. Jsou zde nové omítky a snížené zateplené sádrokartonové podledy. Byt v prvním patře s dispozicí 3+1 s průchozí koupelnou na WC a špajzem je v původním stavu z konce 70. let. Z dvorku vstup do prádelny s kotelnou, skladu, sklepa, stodoly, a garáže. Za stodolou se nachází zahrada se skleníkem o výměře téměř 1000 m2, která je mimochodem v územním plánu vedena jako parcela určená pro bydlení individuální, tedy pro stavbu rodinného domu. Pokud se vám tento dům v Divnicích líbil, tak mi zavolejte a domluvte si prohlídku. Na místě vám vše vysvětlím a ukážu. Mějte se hezky.